14 známých jazzmenů a vedle nich mladí hudebníci, kteří se chtějí a mohou od svých vzorů učit. Tak i letos vypadá letní jazzová dílna Karla Velebného v severočeském Frýdlantu. Začíná kurz hry na flétnu Jiřího Stivína. Melanie, která se do ní přihlásila, už klasické hudební vzdělání má. Tady se chce naučit improvizovat. Že se naučím volně hrát. Bez not. Když se mě někdo na něco zeptá, tak jim mu řeknu, co o tom vím. A když se nezeptá, tak si hraju sám. A to je princip jazzových dílen. Ve Frýdlantu se konají od roku 1984 a v posledních letech je stabilní i lektorský tým. Luboš Andršt, Zdeněk Fischer, Adam Tvrdý, basisté Josef Fečo, Vimpy Tichota, saxofonisté Rostia Praš, Nino Veco. A řada dalších. Třeba tohle je kurz kytaristy Adama Tvrdého. Tento kurz hry na bicí vede Američan Gary Rissner. Letos se sem přihlásilo 160 mladých lidí. Zůstanou tu týden. Jo, to, aby ty lidi jako viděli ten přístup toho učitele nebo toho ostříleného hráče, jak k tomu přistupuje a aby jako ten učitel ukázal cestu. Účastníci se sem často vracejí, jako Albert, který si k viole přidal i kytaru. Já jsem tady byl už dvakrát, ta kytara je zase úplně něco jiného, jiný přístup k té hudbě. Michal Jemelka, Česká televize. Cestu do historie.